V tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu. Cena značky Fitmin mistrovství světa Fegentry. Cena třetí kategorie na 1800 metrů odstartován Genesis. Joshua Halfordem se ujímá vedoucí pozice. Na druhé příčce průběžného pořadí začíná favorit Rexík s Matyášem Lukou. Třetí je potom Idedast a Gonzalo Pineda. Joshua Halford na Genesis volí velmi rychlé, ostré tempo hned po startu a vzdaluje se soupeřům na mnoho délek. Aktuálně před druhým Rexíkem zhruba o 10 až 12. Třetí tedy Idedast na čtvrté pozici Stronger Together. Pátá pak následuje Our Last Angel. Šestá je Baby Summer a spolu s ní vzadu pole také Ardluaza. Aktéři jsou už u konce protilehlé rovinky a s náskokem dobrých 15 délek je v čele dostihu Genesis. Zástupkyně stáje Lok Zámečnictví v sedle s irským jezdcem amatérem Joshua Halfordem. Na druhé pozici kilometr před cílem vede ostatní Rexík s Matyášem Lukou. Třetí je potom Idedast, na čtvrté pozici Stronger Together, pátý Ardluaza, šestá Our Last Angel a sedmá Baby Summer. Aktéři už za polovinou Lahovického oblouku a stále v čele dostihu s náskokem určitě 12 délek. Genesis bude točit do cílové roviny a teď přijde otázka, zda se soupeři začnou přibližovat, či jak rychle. Genesis totiž ztrácí svůj náskok 400 metrů před cílem, už je tady finish favorita Rexíka, který ji velmi rychle dotahuje a vnějškem zrychlují také další, konkrétně Idedast úplně zvenčí Our Last Angel, mezi Idedastem a Our Last Angel jsou tam ještě Baby Summer a Ardluaza. Posledních 200 do cíle, Rexík se teď dostal do čela dostihu, ale také Stronger Together a Baby Summer jdou dopředu a Baby Summer s Mattem Brownem je teď v čele dostihu před Stronger Togetherem a Baby Summer vítězí před Stronger Togetherem, třetí Rexík, na čtvrtém místě Ardluaza, na pátém Our Last Angel. Viděli jsme